Já vždycky, když přednáším po panu Činčerovi, a měli jsme s tím problém už asi před těmi 14 dny v Brně, tak mám takový strašný pocit zmaru, protože já přednáším o těch komerčních obalech, určený pro retail a tak dále, prostě o obalech, které se zcela jistě panu Činčerovi nelíbí. Na druhou stranu si uvědomuji, kam vlastně by se ten design mohl posunout a že je úplně někde jinde, což si myslím, že je strašný do určitý míry. My vlastně nadužíváme technologické možnosti, protože dneska ty možnosti jsou opravdu hodně velké a jak tady bylo řečeno před chvilkou, míň a míň si uvědomujeme, že často bývá méně opravdu více. Takže já se teď podívám na svět obalů spíš z toho komerčního hlediska. Když se podíváme, vždycky já začínám tím, co vlastně design obalu ovlivňuje. Design obalu nemůžu říct, že je jenom grafika nebo jenom konstrukce. Já bych dokonce tam dala, že velkou roli hraje i materiál, což jsme viděli na předchozích slidech té předchozí prezentace, kdy ten materiál, tam bych řekla vysloveně focus on, protože často ten materiál, ten design dotvářel takovým významným způsobem, že ho vlastně tvořil přímo. Dneska, co se týká retailu a podobně, tak náš zákazník, náš pán, ale někdy se na to i trošku designéři vymlouvají, protože ten design obalu opravdu posouvají trošku i oni sami do té báze, kterou za chvilku uvidíme. Samozřejmě je nutné znát, co chci balit, jakým způsobem to chci balit, jak bude obal zatěžován. Je nutné znát, jaké mám marketingové cíle, jaké jsou cílové skupiny, kde budu obal prezentovat a podobně. Dneska, co se týká konstrukce obalu, tak máme velikánské možnosti z hlediska softwaru. Samozřejmě obal se dá dělat ručním způsobem, dá se řezat ručně, dá se konstruovat ručně. Ovšem, zvlášť z hlediska té komerční báze, tak čas jsou skutečně peníze a ty modulové členění dnešních softwarů nám nabízejí velikánské možnosti, protože máme tam nepřeberné množství unifikovaných standardů, které můžeme používat ve formě parametrických modelů, to znamená pouze měníme základní parametry, to znamená délka, šířka, výška, tloušťka materiálu a obal se mi víceméně přizpůsobí. Mezi ty standardy patří jak knihovny FEFCO, ECMA, Pharma a další knihovny, takže těch standardů dneska jsou stovky. Další věc, která je, já tady nechci přednášet dneska softwary, ale chci jenom spíš nastínit, že ty možnosti jsou skutečně hodně velké. Další možnosti jsou i výstupy. To znamená výstup, samozřejmě můžu pracovat opět řezákem, pokud jsem manuálně zručná, ale mnohem rychlejší je to samozřejmě na vzorkovacích plotrech. Často ty systémy jsou spojený a tvoří ten CAD a CAM výstup celý systém, ale neznamená to, já tady mám napsáno třeba Arteos CAD Konzberg, ale neznamená to, že Arteos CAD software by mi nefungoval na plotru CaseMate, pochopitelně. Další věc, tím, že mám dnes poměrně u těch softwarů dořešený systém importu a exportu, nechci říct, že 100%. 100% není nic, ale řekněme víceméně 80-90%, tak už ve fázi návrhu můžu pracovat velice realistickým způsobem. Dneska, když budu používat produkty, jako je třeba Visualizer od Esco Artwork, tak jsem schopná namodifikovat na počítači už v náhledu prakticky cokoliv. To znamená, jsem schopná simulovat třeba metalické barvy, fluorescenci, ražbu, včetně foliové ražby, horkou, studenou ražbu, ale i laminace, jsem schopná simulovat třídní barvy, výtažkový barvy. To všechno vlastně už ten zákazník může vidět nikoliv v certifikovaném nátisku, ale už přímo v náhledu na obrazovce. Proč o tom hovořím? Protože dneska zvláště v oblasti spotřebitelského skupinového balení už mi dávno nestačí jenom ochrana a manipulační funkce. Dneska
o toho zákazníka každý ten prodejce bojuje a bojuje o něj ze všech sil, to znamená ze všech i technologických možností. Samozřejmě důležitý je, že všechny ty funkce, které tady mám popsané, tak vždycky musím sladit s ekonomií. To znamená, já kladu velký důraz i na to, aby ten obal byl nějakým způsobem ekonomický, jak z hlediska výběru materiálu, tak z hlediska konstrukce, tisku a podobně. Dneska, když se podíváme na ty trendy, tak trend je všeobecně snižovat spotřebu materiálu. To znamená, používají se nižší gramáže nebo nižší plošné hmotnosti, papíru, lepenky a podobně. Pokud jsou to více vrstvé obaly, já kromě jiného přednáším i na škole obalovou techniku a mám ještě stroje, které dokázaly dělat tyhle ty pytle, co mám nahoře, papírové šestivrstvé. Dneska šestivrstvý pytel nikdo nedělá, protože by ho nikdo nezaplatil. A chceme vlastně od třívrstvého materiálu to též, co kdysi od toho šestivrstvého. Ten trend snižování tloušek je u všech typů materiálu, to znamená u plechu, u skla, u plastu. Všude se s tím setkáme. Samozřejmě nechci říct, že vždycky je to dobře, protože často, když školím třeba ve firmách a podobně, tak diskutujeme nad tématem kvalita materiálu. A dneska ta kvalita u těch lacinějších lepenek, tím, že se používá vysoký stupeň recyklátu, tak jde opravdu rapidně dolů. Samozřejmě spotřebu materiálu neušetřím jenom vhodným výběrem toho vlastního materiálu, ale i vhodnou konstrukcí. Já jsem si tady vybrala takový ten hodně názorný případ skládačky, která má stejnou konstrukci, je to z knihovny a 11 podle ECMI. Je to vlastně takzvaná lékovka, se ji často říká. V podstatě jenom tím, že mám diagonální přesazení klop, tak jsem schopná, když se podíváme dolů na ty obrázky z hlediska layoutu, ušetřit poměrně vysoké procento materiálu. Samozřejmě ne vždycky je možné šetřit tímhle způsobem, proto jsem tam dala třeba ten čaj, kde kdybych udělala to diagonální přesazení, tak ty pytličky budu muset sypat samozřejmě. Je zvláštní, před chvilkou jsme tady viděli velice krásné čaje, zvláště z hlediska grafiky. Já jsem teda spíš pátrala tady z hlediska konstrukce nad těma čajema, protože mně dlouho připadalo, že co se týká těch čajů, tak v zásadě, i když trend strojů a vůbec technologické možnosti strojů šly úplně někam jinam, šly kupředu, tak pořád výrobci zůstali u této standardní A11.1 krabičky. Dneska můžeme samozřejmě se setkat konečně i s konstrukcema jiného typu. Já nebudu komentovat grafiky, ale spíš z hlediska konstrukcí, že pokud chce zaujmout v obalu, tak samozřejmě musím ten obal nějakým způsobem kategorizovat, ale měla bych se snažit ho i individualizovat, aby se odlišilo od ostatních podobných typů obalu. Samozřejmě pokud možno pozitivně, ne vždycky to jde. Další dneska takový hodně marketingově úspěšný efekty v konstrukci jsou různé typy perforace, naříznutí a podobně. Ono to slouží hlavně k tomu, že zákazník chce s tím obalem mít co nejmenší práci. To znamená, klademe důraz třeba na easy open otvírání a podobně. Další marketingové efekty, například vyrýhování dalšího panelu. A ta plocha, i když je malá, třeba u těch obalů typu Elopak, není to nic nového pod sluncem, ale přesto z hlediska upoutávky je to hodnoceno velice marketingově pozitivně. Systém Burgopak, který u nás tady dělá pražský Copeking, asi není třeba dále představovat. Jedná se o vysouvací obal slajdového charakteru, opět obal, který je velmi netradiční. Zaujal mě poměrně na obalu roku před 4 lety velice jednoduchý obal. Je to hliníkový stick pack na čaj, který je jenom perforovaný. To znamená, to je ten dolní obrázek. Ono to asi moc vidět není. Ale tím, že se jedná o tu perforaci, tak jedná se o čaj, který zároveň se louhuje, zároveň slouží jako lžička.
Neříkám, že to bude mít širší uplatnění, ale přesto si myslím, že jako takový drobný florek to není špatné. Další, co je charakteristické pro dnešní obaly, tak snažit se zaujmout zákazníka tak, že nahradím tradiční materiál netradičním materiálem. Někdy teda musím uznat, že ne moc povedeně. Tady byla řeč už o průhlednosti plastu. Je pravda, že když pak se podíváme na ty plasty průhledné, což většinou bývá nějaký PET, PVC nebo polypropylen, tak výrobci paradoxně zase jdou tou cestou, že se snaží ten plast zpětně maximálně potisknout. Takže já vlastně získávám jenom jiný pocit věmu, ale do toho obalu stejně až tak moc nevidím. Trošinku nerozumím trendu dělat obaly z lentikulární folie. Je to něco jiného, ale přece jenom bych řekla, že oblast lentikuláru by měla být fakt spíš jenom do oblasti reklamní tvorby, etiket, nějakých plakátků a podobně, protože i z hlediska výroby je to poměrně komplikovaný, z hlediska narilování obalu, výseku a podobně. Co se týká vína, víno dnes se můžeme setkat nejenom s tradičním balením do lahví, ale můžeme se setkat do tetrapaku, do stojacího sáčku. Nemám tady, ale dělají se dneska i, plní se víno i do plechu a podobně. Nevím, je to něco jiného, přesto z hlediska průzkumu, tak znalci vína jsou konzervativní, to znamená, pořád vyhrává jako materiál jednoznačně sklo. Tady jenom další varianta na stejné téma, to znamená opět, snažím se v rámci své skupiny nějakým způsobem zaujmout, to znamená, můžu udělat obal jak z lepenky jako taženou kartonáž, tak eventuálně udělat střikovaný kelímek nebo tubu. Samozřejmě všechno má své opodstatnění. Klasika v hliníkových foliích, potom trojúhelníčky s sírou, který trošinku, pokud nemají dobrý odtrh, trhací pásku a podobně, tak dělají s uživateli problémy. Co se týká kelímku, tak samozřejmě tam už je to lepší z hlediska nabírání a asi co se týká dětí, tak podle nějakého průzkumu ve Velké Británii, kde jsem se právě bavila nad těmhle obalama z těch tub, tak ty hodnotí hodně pozitivně děti, což je celkem pochopitelná záležitost, protože je to příjemné do ruky. Další věc z hlediska vytlačování, to dítě se neušpiní. Tuba vůbec začíná být poměrně i na našem trhu takovým známějším prvkem, i tam, kde jsme se s ní nesetkávali. Myslím spíš tubu ve smyslu dózy teďka, jo? Nikoliv tubu ve smyslu hliníkové nebo laminátové tuby na zubní pastu a podobně. Když si s tím přišli kečupáři, ale dneska se můžeme setkat s tvarem tuby i u kávy, kaka, dressingu, síru, majonézy. Hořčice, tam bych řekla, že to je malinko komplikovanější, protože tam jsem nikdy nepochopila, proč se hořčice dělají do obráceného obalu, když hořčice má trošku jiné složení než ty ostatní produkty, co jsem tady říkala. To znamená, musím tou hořčicí nejprve zatřást, to znamená, musím ji otočit a teprve pak ji musím stlačovat. Takže tam je mi ta myšlenka malinko cizí. Vedle obalu můžeme nejlépe upoutat etiketou. Dneska se snažíme upoutat buďto střídmou etiketou, která má třeba jenom neklasické provedení, což si myslím, že je dobrý trend. Horší trend, já bych řekla i, že z hlediska ekologie trošku spatřuju ve shrink sleevech. Shrink sleeve, nechci ho úplně odsoudit, protože samozřejmě i nějakému fádnímu obalu je schopen dodat nějakou myšlenku nebo pro děti nějakou atraktivitu, ale shrink sleeve je zrovna typ obalu, který se velice nadužívá. Ta folie je velice dobře potiskovatelná flexem nebo hubotiskem, takže všimněme si, že ty shrink sleeve většinou nejsou tištěný ani ve tmě, ale jsou 6-8 barem je potištěný. Výsledek je pak tento. Já jsem tady nedala obrázek, který jsem původně chtěla dát. Někdy mi
i ten shrink sleeve už připadá bez smyslu, zatímco třeba opodstatnění na petu a podobně nějaké může mít, tak nedávno jsem viděla vodku, která měla shrink sleeve po celé ploše skla a tam jsem vůbec nepochopila myšlenku toho tvůrce. Samozřejmě i co se týká těch etiket, tak i s nima se i v oblasti té komerční báze různým způsobem pracuje, jak z hlediska tvaru, tak i z hlediska třeba možností těch etiket. Dneska zvláště u nealko nápojů se můžeme setkat, že etikety většinou bývají průhledného charakteru, když tady mám teda něco jiného před sebou zrovna, ale určitě každý z vás se setkává s tím, že spotřebitel chce vidět čistotu toho produktu, takže řekla bych, že zvláště v oblasti nealko ten no label look efekt je velice znát. Ale od etikety můžeme chtít třeba i určitý monitoring celého systému, to znamená různé typy inteligentních etiket, které vám dokážou snímat změny teplot, dobu expirace, dokonce i zrání. To je tam, jak mám ty hruštičky nebo jablíčka, tak to je etiketa, která vlastně je tříbarevná, pokud, protože ovoce se balí pochopitelně jako nezralé, tak pokud je ovoce ještě nezralé, tak ta etiketa dokáže snímat ten aromat a je zelená. Posléze, pokud je ovoce zralé, je dobré ke konzumaci, tak mi ta etiketa zežloutne. No a když potom je hnědá, tak i když to ovoce vypadá, že schnilé není, tak to znamená, že vlastně to aroma se změnilo, zřejmě hnědobní proces začíná od zevnitř ovoce. Další trendy etikety jsou IML etikety, což jsou materiálově identické etikety, které opodstatnění mají z hlediska výroby, zvlášť třeba u těch přepravek. Protože tato etiketa je potištěná folie, která je vkládána následně do matrice kovové a do toho je vstříkován polypropylenový plast. Výsledek je, že ta etiketa je neseškrabatelná, to znamená, s těma přepravkama se během jejich životnosti zachází všelijak. Ta etiketa, tu etiketu není možné poničit, protože ona je zalita vnitř toho plastu. Další, čím můžu podpořit prodej a co, o co se snaží i mnozí prodejci, tak je používání různých typů displejů. Tam bych dokonce řekla, že máme takový uzavřený kolečko, protože první displeje se objevovaly v roce 1910, posléze začaly být, a byly z různých materiálů, posléze začaly být populární displeje z lepenek, pak se zase vrátil ten trend, kdy jsme viděli takové ty displeje, hlavně plastové displeje, nebo kombinované kovové, plastové, drátěné programy a podobně. Dneska máme přeci jenom dobu ekonomické recese, se opět zpátky vracíme k těm displejům lepenkovým. Pořád jsou nejlevnější. Další věc, často ty lepenkové displeje můžou být třeba na pevnějším plastovém nebo drátěném těle, to znamená, můžou být i častěji obměňovány. Že lepenkové displeje jsou velice populární záležitostí, si uvědomují i softwaráři. Já jsem tady jmenovala některé ty softwary ze začátku té přednášky, takže ať v Artiosu, v Engu, v Casemaku, v Impactu, či v dalších softwarech, tak najdete knihovny, které nejsou standardizované, protože displeje nejsou standardizovaná záležitost, ale kterým chtějí konstruktérům ušetřit čas. Takže ty běžné displeje ten konstruktér potom opět nemusí konstruovat, ale stačí mu je vybírat pouze z knihovny vzorů. Podobně nutně nemusím hovořit v tomto duchu jenom o floor displejích, to znamená jenom o vysokých displejích na podlahu, ale i různé typy jednoduchých lepených, nelepených displejů stolního charakteru. Takže i z displeje se časem začínají stávat standardy. I u displeje chceme přidanou hodnotu. A taky nevím, jestli je to úplně nutné, ale pokud chceme prodávat, asi to nutné je. Můžeme se setkat s tím, že displej voní, displej vám může snímat informace pomocí RFID,
display může mít v sobě back-in-boxy a eventuálně nějaké testery, který zákazníkem může hned i ochutnat produkt. Display může mít zabudované obrazovky a další náležitosti. No a právě když jsem, byť jsem říkala, že jsem tu přednášku koncipovala hodně komerčně, když jsem to procházela, tak jsem si skutečně uvědomila, že ty možnosti dneska, já jsem asi netroufám říct, jestli se dají ještě někam dál posunout. Protože co se týká tisku, technologií a tak dále, tak samozřejmě dochází k rozvoji digitálního tisku. Bude se to posouvat ta oblast někam třeba do jiných technologií. Ale jinak si myslím, že v zásadě jsme na určitém stropu technologickém. Jestli už by nenastal přeci jenom čas trošku zmírnit to nadužívání těch technologických možností a vrátit se k těm hezkým obalům, co jsme tady viděli před chvilkou. To znamená, jestli vrátit i komerčnímu designu trochu vkus. Děkuji za pozornost.